taky takový regičko o chlapci, který měl, jak se řekne, úr. Akné? Beďar, tak. Tak je to o strupatém chlapci. Strupatý chlapec mačkal si uhr a jak tak mačká uhr mu uhl. Strupatý chlapec, koho by to napadlo, pak tím vymačklým uhrem promačkal i zrcadlo. Prý 7 let neštěstí ho čeká, prý 7 let mu žádná holka nedá, holka je koběta. 7 let neštěstí ho čeká, čeká, čeká. Prý 7 let mu žádná koběta nedá. Strupatý chlapec, když šel jednou domů, uviděl stádo ovec, došlo ke zlomu. Strupatý chlapec, nikdo byste nevěřil, když mu nedaj holky, oběty, bude z něho zoofil. Prý 7 let neštěstí ho čeká, prý 7 let mu ani ovec nedá. Ovec, to je stejný asi, ne? Prý 7 let neštěstí ho čeká, čeká, čeká. Prý 7 let mu ani ovec nedá. Strupatý chlapec šťoural se v nose, vydloubl holuba a lítá v tom zase. Kouká na holubka, co nese kámen pod křídlem, byla to delikatesa, chudák holub byl nevinen. Prý 7 let neštěstí ho čeká, prý 7 let mu ani holub nedá. Prý 7 let neštěstí ho čeká, čeká, čeká. Prý 7 let mu ani ovec, ani koběta, ani holub, ani vrána, ani tučňák, pinguín, nikdo, ale vůbec nikdo nedá.